Ahoj, máme tady další neděli a vítáme vás u dalšího Rozkecána. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Slovák Vilko. Ahoj. Nazdar Čech Práža. No a dneska tady máme zase spoustu tém. Teďka to není to tak aktivní jako během sezóny, ale zase jsme stejně něco našli a primární dneska budou vaše otázky. Ve zkratce Ramos, Čech, Spalletti, Hazard, Sarri, Terry, Inter, Gattuso, Aston Villa, Boaš, Özil, Xavi. Zkrátka spoustu tém. A já jenom čím bych chtěl začít, tak je vlastně i ten styl videí, kterým jsem začal natáčet, což bylo s tou kamerou. Dával jsem s tím tuším jedno video, teďka druhý půjde v sobotu, takže vy potom Rozkecánu uvidíte dvě videa s tou kamerou. Je to nějaký testovací model, který chceme zkoušet. A teďka otázka není, jestli bude kamera nebo nebude, ta bude. Otázka je jenom, jakým stylem ta kamera bude. Protože my 100% to chceme posunout na další level, aby to nějakým způsobem bylo víc profesionálnější. Byli jsme vidět i my, z začátku teda já a postupně i autista Velko. Viď? No. Nejprve potřebuje mikrofon, který je světí na červeno. No, tam mikrofon ti pošlu příští týden, půjdu na tu poštu. Ale fakt tam půjdu. No, ale hned jak mu pošlu mikrák, tak uvidíme třeba prostě nějak před Vánocem, aby se koupila ještě jedna kamera, aby mohl natáčet i Vilko, ale je to všechno jakoby o financích, protože ta kamera stojí jakoby 20+. Takže to není úplně jako levná záležitost. Takže jenom jsem tímhle chtěl říct, že snažíme se to vždycky nějakým způsobem takhle vymyslet, aby to bylo zajímavější, kvalitnější a určitě to za mě zatím není úplně 100% tak, jak bych si představoval, ale je to v nějaký fázi testování. Uvidíme, jestli i za sebou nebudu zkoušet green screen, jak by to vypadalo na green screenu, že bych za sebou ještě něco měl. Uvidíme, zatím je to fakt jenom v té fázi testování, ale snažíme se to nějak přiblížit tomu modelu v TV, takže určitě jako co je jasný, tak se nebudeme vracet k tomu, že to bude jenom zvuk, ale je tam určitě možná nějaká evoluce, co se týče té kamery, jenom jiným stylem. To jsem jenom dal takovej svůj monolog na úvod a Vilko, můžeš začít s Ramosem do Číny, tvým oblíbencem. Mojím. A tak čo tu, no tak on do tej Číny vlastne aj nejde nakoniec. A nejde, no. Tak neviem, čo povedať o tom, no. Tam vlastne no, sice nejde, ale on potvrdil, že tá nabídka prišla a že o ní přemýšlel. No a že boli za Perezom, s agentom s tým, že ale ten čínsky klub vlastne nemohol platiť kvôli nejakým pravidlám či kvôli čomu, takže by Ramos vlastne musel odísť zadarmo. No a Florentino povedal, že on svojho kapitána zdarmo nepustí. Ja som o tom kecel aj v piatkovom videu, ale tak príde mi to trošku také zvláštne, lebo jednak im ten Ramos dávno splatil to, čo ho za ňo zaplatili, proste však bol tam, je tam strašne dlho, vyhral im všetko. Tak mi to príde také akože divné, že prečo ho nepustili, keď za neho ani nejaké extra prachy nedostanú. Koľko by za neho dostali? To ne, ale na druhou stranu to chápu z toho pohledu, že nejedná se tady o náhradníka. Víš, je to trošku jiná situace, než když třeba Čecha pustili do Arsenálu. Víš, že to bylo taky, že mu poděkovali za ty služby, ale on už tu dobu byl dvojka, ale Ramos je furt hráč základní sestavy. I když si myslím, že možná tuhle sezonu se to změní a od příští už by to zase byla jiná situace, ale já to z pohledu Pereze tohle chápu, protože zkrátka proč by pouštěl hráče základní sestavy zadarmo? Ako áno, ale ja som na to pozeral z tej pozície toho Ramosa, vieš, že proste no možno chce odísť a tak zarobiť si a tak, nedá sa inak, takže by ho proste pustili, no. Veľké prachy by za neho aj tak nedostali. No, to je otázka. A na druhou stranu, myslím, že dostali veľké úplne prachy? Tak pokud by přišla ta nabídka z Číny, takhle já v první řadě nechápu, proč za ní nemůžou zaplatit, když za spoustu jiných průměrných hráčů platili. Ale v Číně. Nevím, jaké to je, to víš, jaké tam je pravidlo, alebo čo, nevím. No prostě taky nevím, jaký tam je pravidlo, nevím. Ale prostě když vem si, že i toho borce z Villarealu kupovali za 40 mega, a je to třeba rok, dva zpátky, ani ne možná. No, nevím, jaké tam je pravidlo, nič, nevím, prostě museli by jít zadarmo, prostě
neviem prečo, neštudoval som to, musel byť zadarmo proste. Souhlasno. A takhle víš, co mě pořád napadlo? Tam je ta varianta, že Ramos se může sám vyplatit z té smlouvy. Jo? A pořád je to ta varianta, že prostě klub mu ty peníze může dát, aby se vyplatil z té smlouvy. Nebylo by to poprvé, co by se to stalo. A? Takže ta varianta tam podle mě byla. Jako mně to přijde divný z tohle pohledu, co se týče z té čínské strany. Protože nedává mi smysl, když mu chtějí dát takhle šílený plat, tak přece musí mít prachy i na jeho přestup. A chápu, můžou tam být nějaký právní věci, ale vždycky se to dá vyřešit tak, že ty peníze se dají hráči a on se z té smlouvy sám vyplatí. Jo, to tohle třeba byl případ, tuším, i Javiho Martineze v Bilbao. Když šel do Bayernu. A takovýchhle hráčů je prostě víc, no, takže spíš... Kvůli tomuhle jsem to dal, že to není vyloženě spekulace, ale je to něco, co se reálně stalo. Každopádně a má to reálný podklad. Pohledu Realu, asi dobré, že ostal. No, sice viackrát jsme kritizovali jeho kvality a tak, ale já stále tvrdím, možno menej kritizujem Ramosa jako ty, že je to obrovský vodca. Určitě, taký vodca tak o tom není pochyb, že jo? Taký vodca jako momentálně asi, taký kapitán prostě, takého kapitána asi nemá nikto momentálně. A neviem si predstaviť, keby ešte odišiel aj Ramos z toho Reálu, že ako by to tam vyzeralo, bol by to asi príliš veľký skok. Čiže za mňa to, že Ramos ostáva v Reále minimálne tú ďalšiu sezónu a bude súčasťou toho novovznikajúceho týmu, je veľmi dobré pre Reál. Že to nebude proste úplne, že odíde aj Ramos a teraz úplne nový tým tam príde. Ramos môže dohrať málo zápasov, ale je fajn, že bude súčasťou toho novovznikajúceho týmu. Trošku to možno bude usmerňovať a tak. A potom odíde po tej ďalšej sezóne. Čiže je fajn. A zároveň ja si nemyslím, že by mi odehrá málo zápasu. No neodohrá. Určite neodohrá. Ale možno to bude menej. To vie ako, asi, to vie jo, ako ten, to tam, vie ako ten Militao. No, ten Militao. Tak ale Varanci vás môže byť zranený. Přesne tak, ako je furt. No, furt toho podle mě odehraje hodně a ty klíčové zápasy bude hrát on. Že Militao vedle něj může růst a postupně třeba během příští sezóny se může on zapracovávat do základní sestavy anebo v druhé polovině téhle sezóny. Záleží, jakou zase Ramos bude mít formu. Jo? Za ty výkony já jsem ho nejednou kritizoval, ale jak říkáš, je to vůdce a právě proto i to chápu z pohledu Pereze a zároveň i z pohledu Ramos mi přijde mnohem lepší zůstat v Reálu, když on patří k nejlépe placeným hráčům klubu. Takže tam dostává jako extrémní peníze v tom Reálu. On prostě patří, nevím úplně to přesné číslo, ale patří k nejlíp placeným hráčům na světě. Dejme tomu třeba top 20. A myslím si, že zas tak velký rozdíl asi v té Číně nedostane. Jako. Víš, že by mu dali třeba dvojnásobek toho, co má teďka. To si nemyslím. S tými... určitě mu dali viacej. To se shodneme. To určitě. No, ale nedozvieme sa presné číslo, no kto vie. Tak ale určite tú ponuku zvažoval minimálne, určite bola dobrá, keď ju zvažoval. No, to je taky. A ono to môže byť, víš co, i jak sa řešilo to, že za ním prišiel Perez po zápase s Ajaxem a že mu vyčetl tohle, tak on mohol cítiť ako nevděk. Nebyl by první hráč, ktorý by nieco podobného cítil ze strany Pereze. Takže môže to byť, víš, i takový to, že ty vole, udial som toho pro Real tolik, teďka po jedný prohřenou, po jedný spackaný sezóně mi to dávají za vinu, můžu se jim na to vykašlat, jdu radši pryč, no, jsou tady nevděčný. Určitě. To taky může být jeho pohled. Jo? A teďka prostě dáme na stranu to, že Ramos několikrát prostě ty výkony jeho nebyly ideální a tak dále, blablabla, ale vždycky tomu Reálu byl loajální a nikdy on ten klub prostě nikdy nezradil. To je to, co já jsem si na něm vždycky vážil a co se týče jeho osobnosti mimo hřiště, tak je podle mě jako jeden z těch ideálních kapitánů, který by každý klub chtěl mít, ale všichni okolo ho nenávidějí. No, asi tak. Takže tak, ale co se týče jako výkonů na hřišti, tak tam už ne vždycky to je ideální. Teďka mě ale napadla jedna téma, kterou tam nemám napsanou. Atletico teďka podepsalo stopera. Felipeho. Zjistím? Felipe? Jo. Felipe. Sporta. Víš, kolik mu je? 30 ročný, no. Já vím. Kámo. V piatkovom videu to bylo. Pičo, vole, pustíš Godína, jednoho z top 3 nejlepších stoperů na světě, a nahradíš ho 30 letým týpkem. 30 lety. Sporta.
Sporta. Jakože, ty vole, jakože, nemá, tohle nemá absolutně žádnou logiku. Zajímalo by mě, jak dlouho mu dali smlouvu. Když kámo, prostě Kulínově... To jsem neštudoval, už to nevím. Taky no. Nevím, no. Ty, no je to prostě nesmysl. Kulíně, víš, neřeknu, kdyby tam měli nějakýho kluka, který mu je 21, 22, 23 a viděli by, že na něm jdou postavit tu obranu do budoucna, mají tam Chimeneze, mají tam Saviče, ale myslím nový nějaký přírůstek. A kvůli tomu, že pustili třeba toho Greena, tak si ještě řeknu, je to dost riskantní, ale má to nějaký smysl. Ale z toho pohledu, že prostě pustí Godina, jednoho z nejlepších stoperů na světě, lídra svého týmu a tak dále, a přivedou tady týpka, který mu je 30, ještě hrál v Portu, prakticky nemá ani nějakou velkou kariéru, tak to mi přijde jako totální fail a jenom potvrzení toho, že přestupová politika Atletika je jedna velká tragédie v posledních třeba 3-4 letech. Len si vezmi, že toho Felipeho, dajme tomu, podpísali na 2 roky, nevíme na koľko. Zjistíme to? No, a môžem asi. Podívám se, ale já myslím, že to tam ani nebylo napsané, ale zjistím. Povídej. No, a si ber, že minimálně na jednu sezónu, když mi dali akože 20 mega, stál plus nějaký plat, dajme tomu 150 tisíc, netuším. Aha. Godinovi, keby dali 250 tisíc, tak mu dávajú každý týždeň alebo koľko. Ty vole, počkej, kámo, oni za ní ešte zaplatili, ja myslím, že prišiel zadarmo, ty vole. Zaplatili 20 mega, to alebo 30, si děláš 20, píču, 20, 20, teď to tady vidím 20, no. No jasné, že zaplatili. Ty král, tak sú plní idioti, ty. Tak si ber, že reálne Godinovi by dávali možno o 100 tisíc viacej, ako dávajú tomu Felipemu, ale oni zaplatili 20 mega. Čiže ono, keď si to tak akože pozrátaš za ten rok, tak oni sú možno na nule. To mohli rovno Godinovi prihodiť. No. Kámo, jakoby, vem si, mě by fakt zajímalo, kdo se stará o přestupy v Atletiku, ty vole. No. To musí úplně retard. Však si vem, že i toho Kostu koupili za 60 mega, ty vole. Po té sezóně, kdy byl rozhádaný, byl úplně tragický. Koupili ho za 60 mega, od té doby dal za 2 roky, ty vole, jeden gól nebo kolik. A takovýhle přestupuje tam hrozně moc, že si vem i, víš, i Kalinič třeba, co je jako za styl Kalinič, co je tohle, ty vole, za styl přestupu. Týpe, který se, ty vole, neprosadí v ACčku, dal za posledních 5 let, ty vole, 1,5 gólu a oni ho taky koupili snad za 20 nebo za 15 nebo něco takového. No to už nevím, tu sumu, ale koupili ho. No a zase týpek 30 plus, nebo 29, 30 mu je nějak tak. To je jako... Jako přestupová politika Atletika, to je fakt jako jeden velký fail. A to si ještě vezmi, že oni nielen, že jako dali 20 mega tomu Felipemu, ale že jim odišel určitě dobře platený Juanfran a určitě dobře platený Griezmann. Čiže oni reálně prachy ušetřili aj tam. Mm-hmm. Čiže proč to Godinovi nedali, ty vole, jemu mohli tak reálně o 250 tisíc viacej. Jo. A boli by v pohodě. A to už 250 tisíc, samozřejmě to už by zarábal pol mega týždeně, hej, to je nereálné, ale... A tolik ani nedostal, kámo, Finteru. Finteru dostal, nevím, třeba 300 dostal Finteru. Já vím, ale len ten princip, že oni mu reálně mohli tak o 200 tisíc viacej v pohodičke. Aha. Keď si uvažuješ tie, ako tie odchody a to, že zobrali Felipeho za 20 mega. No jasný, no. Jako je to. A další věc je, že on tam byl legenda, on tam byl lídr, všichni tam za ním šli a teďka tam je mou týpka, u kterého ani nevíš, jestli se prosadí. A musí se aklimatizovat, bla bla bla. Jestli nedává to jako. Tam není jedno jediný procento, který by dávalo smysl. Jedno jediný. Víš, co já si spíš myslím? Že oni prostě Godína pustili. A teďka najednou se začalo řešit, jakože co teďka bude. Víš, a že najednou si řekli, že. Ale víš, tenhle přestup mi přijde, jako kdyby byl dneska, nebo v ten den, kdy to podepsali, tak byl poslední den přestupáku. Taky ten klasický nákup, že rychle někoho jdeme koupit, protože tam někoho potřebujeme. Mm. Akorát ten rozdíl je, že přestupák ještě nezačal. Už začal, myslím, oficiálně. Já myslím, že až že prvního, myslím, začíná, ale... V Anglicku už začal. Jo? No, kámo, v Anglicku nemyslím začalo. Si, že v Anglicku jo. Fakt si nemyslím. Oficiálně začalo. Nějakého 17. Fakt? Abo 19. mája. Oficiálně. Vážně. Aha, tak to změnili asi pravidla, protože já si pamatuju, že to začínalo buď 9. června, anebo 1. července, což je buď za týden, anebo za měsíc. V Anglicku ale je... začalo, ale ono to je jedno, víš, či oficiálně prestupuje 1. alebo 17. prestupy se dějí aj tak, je to jedno. Souhlas, to je len souhlas, taký no. Kvázi dátum. Je to tak, máš pravdu. Já vím.
Máš zase jednu radost, no. Ne, každopádně jako tohle je ultra fail, no. To jako... A jenom to navazuje na to video, který já jsem dělal o atletiku, je to, nevím, 2 měsíce zpátky, 3 měsíce zpátky. A teda si robil video o atletiku, nedávno, před týdnem. No, ale to bylo o Godinovi, no, ale já jsem předtím jsem ještě dělal video, kde jsem kritizoval konkrétní... Tak, že oni mají jako nejhorší přestupy, co se týče evropských velkoklubů. No, celkovo ty špatně jsou takedy mimo. No, to jo, no. Teďka to jenom potvrdili. A můžem asi na další tému. Péťa Čech ukončil kariéru. Bohužel teda smolně ve finále prohrál s Chelsea. A jak ty jsi viděl jeho konec kariéry? Koukal jsi na ten zápas? No, asi popravdě nie dokonca. Asi do 75. minuty. Keď naskočil Iwobi, tak jsem to vypol. Proč? Neviem, už proste bolo 3-0 a vravím si, sedem na to a trebalo mi ešte dorábať 2 videá. Hovorím si 3-0. No kámo, bys videl Iwobiho kličku, jak tam úplne vykopal Aspiho. Tyvo, jak pán. Tak už som to zabalil a potreboval som surne začať dokončiť tie videá. Tak som sa to vyklepal, ale inak samotný zápas, som to vrával na streame z manažera, prvý polčas hrozná nuda, totálne, proste mňa to absolútne nebavilo. Tam ani... Bola tam vôbec nejaká šanca, keď tak uvažujem ten prvý polčas? Byla. Měla byť penalta na Lacazette. A ten dotyk? Aha. Tak, byla tam veľká šance Žiruda, ktorú Čech vychytal. Tá križná strela, no. A strela Šaky ešte. Tak to bola riadna raketa. Aha, ten trefil pravačkou to břevno. Takže no. 2 šance plus penaltový zákrok. Hej, ale celkovo mi to prišlo také nejaké málo proste ako nebavil som ne, sa. Souhlas. Tam ty šance byly úplne akože sami od sebe. Tam nebol to žádný tlak, že by sa lítalo nahoru. Nič, proste Kšaka chytil loptu, vystrelil proste. Čiže to prišlo dosť také v pomalom tempe, také o ničom, ale ten druhý polčas, tá Chelsea ako zapla, tak to bolo niečo brutálne. Hazard, čo tam vystrájal, Žiru taký zápas odohral, to bolo neskutočné. Žiru, perfektný. Koho bys dal hráče kole? Žiruda nebo Hazarda? Čakaj, Hazard mal 2 góly. Žiru mal... Hazard měl 2 góly plus asistenci, Žiru měl gól penaltu. Plus asistenci plus vybojovanou penaltu. No, tak jedného z nich dvoch, tak neviem. Tak dajme to, neviem, tak... Dajme toho Žiruda, no tak dal prvý, nahrával na druhý. No, máš štěstí, že jsem ho dal taky jako hráče kole. Hej, bol tam? Aha, dával som Žiruda, no. Ale ako kto dá Hazarda, tak je to asi na stejné. Jo, asi, jo, ale mne spíšlo o to, že víš co, Žirud vybojoval penaltu, stýdal Hazard góla a Žirud přihrál Hazardovi na góla ešte potom. Víš, takže on mu ty oba góly vytvořil prakticky. A ten ešte prvý dal dokonca. No a plus ešte dal ten klíčový první, ktorý proste posunul Chelsea do tý lepší pozice, kdy Arsenal to musel víc otevřít. No. No a sklamanie kola, tam sa asi baví, o tom nemusíme veľmi. Koho by si dal? Ezila, jednoznačne. Jo, je tam, no, Bubek. Proste... A Ezil, klasika. A přemýšľal som ešte Niles, ten hral, ako odehral taký příšerný zápas. Na no pravém ten beku, ešte, nebo ten ešte prvých 20 minút mal také 2 akcie po pravej strane. Jo. Ale také... smerom dozadu, je to z jeho strany strašné. Ale inak to bolo hrozné. Ale tak čo sa tam čudujeme, proste, nikdy nebol pravý back proste. No on je to střední záložník, no, takže asi tak. Čo tam chceme my od neho, hej. Ale ako ten zápas bol katastrofálny. Tam aj myslím teraz pri druhom, ale pri prvom gole stratil loptu. Pri druhom myslím, pri tom Pedrovom myslím urobil chybu, potom urobil penaltu. No, no katastrofa proste. Ale ako Ezil, ako kvázi stále sa berie Ezil ako nejaká kľúčová postava toho Arsenálu. Ako vieš, taký najväčší pojem proste, hej. Ne, určite. Nejvýplacený hráč, nejväčší meno. Proste najväčšie meno, ale porovnaj si to s Hazardom, ako typologicky iní hráči, ale porovnaj si ten vplyv toho hráča na Chelsea a na Arsenal. Tak ako to sa nedá srovnať. Najväčší, Ezil je letos doslova tragéd. Doslova. Najväčší vplyv mal to, keď odišiel dole. No, presne tak, že tam prišiel Willock. Striedal dole, nie? No jasne, šiel Willock místo nej. A ten proste 19-letý týpek. A úplne proste bylo vidieť, ako kamže to nám osviežil. Jasne, kazil, strácel míče, ale bylo vidieť, že dokáže nieco vymysleť, že chce. A oproti Ezilovi to bol iný svet. A to bol týpek z akadémie. No, takže asi tak.
Prostě nezle, jinak mimochodem, sorry, že to skáču, ale ten Willock jako zajímavý hráč. Ty jsi ho už neviděl, ne, když už střídal? Ne, já jsem, len jsem věděl, že Ezil šel dole, to jsem zaregistroval ještě, nějak na internetě, ale neviděl jsem na místo koho ani nič. No šel právě ten Willock místo něj, on tam šel tuším společně, ne s Ivobim, ale ještě s někým. No to je jedno, ale šel tam právě místo Ezila, jo, s Genduzim šel najednou. A jako dost zajímavý, ofenzivní záložník, který dokáže hrát i z křídla, ale koukal jsem, že už letos nastupoval jako párkrát. Já jsem ho viděl viackrát na lavičke už. Aha. A viděl jsem, že i dvakrát hrál letos Premier League, sice z lavičky, ale hrál. No a dost, jako dost zajímavý hráč, já si myslím, že příští rok v Arsenálu širší kádr je dost reálná možnost. Že by tam, protože Arsenal totálně chybí kreativní hráči. Tam není nikdo kreativní. Tam jediný kreativní je Ezil, který je prostě traget. A tam fakt jako nikoho nemáš. Mickey ještě teoreticky. Ale on má nevyrovnaný výkony. A já si myslím, že... Na Mickeym to nemůžu postavit. No přesně, ale tak ani na tom Willockovi to nebudou stavět. No, ale na lavičku si myslím hodně zajímavá varianta. A teoreticky může jako vyletět, jo? Ale minimálně na lavičku si myslím, že on bude super... posila pro Arsenal. Takže jenom k němu. No, co si tam odbočili jsme od toho Čecha, no, dozaj, by jsem povedal. Jo, to jo, no. No, tak jako... My jsme Čecha, němu, no, Čecha jsme rozoberali, keď už oznámil, že končí. Aha. Neviem, či to pamätáš, to bolo možno nejaké úplne prvé rozkecáno, možno druhé. Také z tých prvých. A úplně nevím, jaký to bylo rozkecáno, ale pamatuju si, že jsme to řešili. No, už jsme to řešili, no, takže asi děkujeme, no. Tak a já jsem asi, nebo ne, asi, ale já jsem rád, že chytal ten zápas. To je podle mě skvělý. A za mě odehrál velmi dobrý zápas po individuální stránce, ale bohužel týmově je to prostě katastrofa, no. Prostě, víš co, dostat v posledním zápase 4 góly, prohrát ve finále. Takhle jako nikdo končit nechce. I když po individuální stránce si myslím, že on předvedl nadstandardní výkon, ale bohužel to nestačilo a ve finále tobě je jedno, jak hraješ individuálně. Podstatný pro tebe je, jestli si získal nebo nezískal trofej. No tak keď si vezmeš ty góly, ty tri, ktoré dostal, tak akože na Žirudovú hlavičku, neviem, ako hej, čo, ale tak som si povedal, ktoré som videl, hej, ten čtvrtý som nevidel. Aha. Tak penálta je penálta, Žirud je Žirud. Tam nemal šancu, proste to musel mať 3 metre. No a potom mu dával tam ešte Pedro, nie tú krížnu. No, to bol úplne nechytateľný. No, a i tá poslední hazarda, to bol proste z vápna, nebo teda z penalty. To som nevidel, tak to neviem. No, to je proste. Ale bol to tá nechytateľný. No. Tak akože, čo sa budeme baviť? A naopak on chytil minimálne 3 istý góly, nebo 2 100%. Viliena a Žiruda, to byly proste totální tutovky. A myslím, že tam měl ešte 2 takový hraniční zákroky, jako dost. Ne úplně, že to byl jistý gól, ale velmi dobrý zákroky. Takže z jeho strany asi on určitě spokojený nebude, ale já si myslím, že nemá se za co stydět a prostě kariéra, jakou on udělal, tak to je velká věc. Je to borec, to frajer. A kéž bychom našli podobně kvalitního golmana, který bude několik let v top klubu. A máte, ne? Nějaký Pavlenka, nebo jako? Jako jo, chytá dobře. Ale víš co, je mu 27, pořád chytá ve Werderu, určitě to nebude druhý Čech. Jo, no, jako potenciál tam je, jasné. Stejně tak Vaclík je v Sevě no, a Koubek je v René. V René, no. Tak ten golmanský post je vyřešený více než dobře, ale prostě víš co, Čech je jiný pojem. To je týpek, co tady 15 let chytá Premier League a nechytá Premier League ve Fulhamu, ale v klubech, který hrajou o titul. To je prostě jako... No, tak my máme iba Dubravku, no. No... No jasný, no. Ale sa mi fajn, ale páčilo sa mi, ako ste to dali na Premier League Facebook zoznam jeho zákrokov, že dnes je ten deň, kedy Dubravka prestúpil do Newcastle. To sa mi páčilo. A kto to tam dával? No normálne oficiálna stránka Premier League na Facebook. Aha, a co tam dávali? No zostrih nejakých zákrokov a dávali, že on this day, akože prestúpil do Dubravka. Jo, je to hezký pocit, když je Čech nebo Slovák takhle. No, to sa mi páči a proste vieš komenty dole, akože strašná chvála, lebo mám Newcastle zakliknutý a oni ho proste neskutočne žerú. Proste všetci vravia, že to je najlepší brankár od Shea Givena a proste on ich stal 4 mega. On ich stal 4 mega. No jasný, no. A proste chytá ako boh tam v tom Newcastle. A hlavne kámo, jak sa tam dostal, že jo? Prostě úplně random ze Sparty, když Sparta byla v úplných sračkách. No, co? Nenapadlo mě,
Já když reálně, on když tam šel hostovat, tak já jsem reálně bral to, že on tam jde na lavičku. Vůbec ani z 1% jsem nepočítal, že by měl chytat základ. A první zápas proti Manchester United vychytal vítězstvo. A jak vychytal? Aha. Čo ti no, jebe? To bylo hukot. Hustý, no. Je masakéris. No, čiže tak s tými brankármi slovensko-českými, no. Hmm. My máme takže jedného, tak... vy máte troch. Ale jo, ale já to moc nerozlišuju, ty vole, já fakt víš, co to mám, že nevím, Česko-Slovensko, že stále mluvíme, ty vole, jedním jazykem a nevím. Pro mě to není takové to, já jsem prostě rád, když vidím Lobotku nebo nějaký Slováky, tak nedávám tomu prostě velký rozdíl, protože pro mě to tak, že já těm hráčům, jasně, já rozumím i Angličanům, ale slovenština je skoro jak čeština, to máš jak rodný jazyk. A v momentě, kdy prostě mluví ten hráč rodným jazykem, tak to beru jako kdyby byl z jedné země. Krásně. Takže tak. A další point tam máme, že Spalletti končí v Interu. Hmm. A měl by dostat nějaký šílený odstupný. Nějaký 25 mega by mal dostat. Protože on je dostal do Ligy mistrů, že jo, Inter. Dvakrát po sebe, končí. Ne? Tam je druhý rok. Mně se dá, že tam už je druhý rok. Že on tam prinesol vlastně Škriňara. Zjistím. No, tak snad netrepem blbosti, ale pozri to pre istotu. Jo, minulý rok byli taky čtvrtý. No, on ich vlastně neposunul vyše. No. Na to doplatil asi. No to je otázka, jestli neposunul vyše, protože předtím, než on přišel, tak byli sedmí. No ano, ale jakože za ty dva roky to mě dal vyše prostě. Asi mali větší ambicie, nevím. No, to je možný, no. Keď mě se ten tým Interu absolutně nepáčí, vůbec prostě. No vůbec, no. Čo ale budu mať teraz fajn, ako tí stopéry, hej. De Vries, Škriňar, Godin, Handanovič, bráne. Yes. To znie celkom aha. Fajn. Ale ako ani tí krajní beci, ani proste tá záloha. V útoku ti už ani Icardi nehraje. No. to je aký zaujímavý. Perisičov fanúčik som nikdy nebol. No. Vieš, mi sa nikdy nepoznával proste. On to len cekal na tú jednu nohu stále. No, co neviem. Vlastně. Taký hráč, který prostě bojuje, ale no. Úplně asi se z něho neposadíš na zadek, no. Taký prostě Mourinhovský. No, no, ono chcel, keď si vezmeš do United. No, já vím, no právě. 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 Ty vole, to je i kámo, kde by ještě přišel, ježišmarja, si vím, že by ještě přišel on, ty vole. Jinak s Interom se brutálně spája Conte. Ako brutálne, náskaj to je všade. Jo, tak tam ja už s tým tak nejak počítam, že už tam pôjde. A ja. Ja si myslím, akože tam neviem, co by sa muselo stáť, aby nakonec to skončilo. Myslíš, že nepôjdu po Mourinhovi? Mohol by ešte Mourinho zamiešať karty, nie? A keď ten Conte je už úplne na spadu. Ja věřím tomu, že Mourinho skončí v Juve. Fakt, ako hodne tomu věřím, no. No a dúfam, že teraz my to nahráme trošku s predstihom, dosť veľkým, tak dúfam, že... Jo, že se něco nestane do té doby. No, že se nestane, prostě ne, že už hovoríme. Tak my že... to nahráváme, kdy čtvrtek večer je, po streamu vlastně z manažera. No, tak máme na to. Takže dní, připomínáme, tak... kdo nemáte odběr na Gaming Zone, šup tam. Ať koukáte na streamy. A no, tak může se stát spoustu věcí, že jo, do té doby. No, už ten Conte tam může být oficiálně potvrzený. No, je to možný, no. Prakticky. Tak uvidíme. Máme před sebou pátek. Celý pátek, celou sobotu a ještě neděli dopoledne, no, takže toho času je fakt spoustu. Uvidíme, či jsme trafili. Podle mě tam bude. Já si taky myslím a věřím i tomu Mourinhovi v Juventusu a hodně bych se ho tam i přál, Mourinho v Juve. No já, to by bylo strašně pěkné, když tam bylo Mourinho, to by byla sranda. Hele jo, když Mourinho fakt se dostane do nějakého top klubu, tak mě to dokope dopsat i tu knížku, tu kapitolu United chci dopsat, víš, o Mourinhovi. Ale ešte novou. Predstav si, pamätáš si na Mourinha v poslednom zápase v Turíne, čo robil? Jak tam dával to gesto? Vieš, ak sa mi tam vysmieval? A to dával v Turíne? Nedával? No, ja som mal tu, že proti Barcelone to dial. V Turíne to dával. Veď on tam na Inter nadávali a na Mourinha, fanúčka Juventusu. A nebolo toto s tými překříženými rukama? Nie, toto čo tak akože
kričte na mňa, že počúvam vás. To gesto za United. Jo, myslíš za United, ty vole, no. A jo, ja furt přemýšlím za Inter, ty vole, jo, jasný, viem, co no, myslíš, no. No, už robil to v novembri a v auguste je ich tréner, no, poteší. No, jo, ale to je Mourinho, vlastne, to je Mourinho. No, takže ako masaker. To by ako má prdel, no. No. Ale, no, ale já bych ho tam velice rád viděl a uvidíme. Každopádně chci určitě, aby Mourinho od příští sezóny někde trénoval. Tak to myslím, že bude. Ale takhle, mě, víš, jako když bude trénovat AS Řím, tak to jako, víš, to úplně nebude moc show. Ale víš, aby trénoval nějaký top klub a spojení zase s Ronaldem by bylo hodně atraktivní. Myslíš, že je pro Ronalda? Já si třeba myslím, že Ronaldo by ho chtěl. Aj. Já si myslím, že jo, protože on v Reálu pod ním zažil asi ne ty nejlepší úplně časy, ale Ronaldo je teďka podle mě totálně typ, který Mourinho miluje. Protože on je vítěz, on už není ten hráč, který tam lítá po hřišti, dá přešlapovačky a ty věci, který Mourinho nemá rád, ale on je podobný typ jako Ibra, si myslím, momentálně Ronaldo. Keď mi stále príde ten vzťah Mourinho-Ronaldo taký zvláštny, na to, že sú z jednej krajiny, mi príde taký zvláštny ten vzťah. Tak sú oba arogantní, že jo, co si budem povídat. A mají svoje ego. Vieš, proste, že ja... čakal by si, neviem, keby to sú napríklad Slováci alebo Česi alebo tak, tak čakal by si, že nejak sa budú, vieš, proste, že tu sme, alebo proste nejak jedna krajina. Ale aha, on je na to, že Mourinho je Portugalčan, Ronaldo je Portugalčan, tak mi nepríde, že by mali nejaké nadštandardné vzťahy. A to som dosť taký prekvapený z toho inak. Aha, aha. To je pravda, na druhou stranu zase nevidíme za oponu. No ako jasné, no. Ale bylo by to hodne zajímavé. Ja bych si hrozne přál Mourinho v Juventusu. Fakt je to ako, když by šel do Interu nebo do AC, tak ako dobrý. Ale já chci prostě vidět Mourinha v Lize mistrů, vyřazovací část a on tam patří. Víš, jakože, co by jako dělal tady s Interem, tam OK, třeba by se i dostal, nebo je nějaká šance, že by se dostal do vyřazovací části, ale a tak já bych Inter bral, to by bylo také nostalgické, to by bylo fajn. Je, jako hlavně, bylo by to fajn, ale... to, ako jich dávat dokopy. Aha. Já bych som bral Inter, jako Inter Juventus bude pro mě super úplně. Mhm. Já bych se i těšil, fakt se budu těšit na to, jestli ten Conte se tam fakt vrátí, tak i ten souboj, víš co, Conte, Mourinho, zase do té italské ligy se dostanou zajímavější trenéři teďka, zpátky. Víš, co teďka ta topka je v Premier League. Víš co, máš tam Guardiolu, máš tam Kloppa, máš tam Pochettina, Emeryho taky hodnotím velice vysoko, Sarri byl v Itálii hodnocený nebo braný jako top trenér, jako jeden asi ten nejlepší tam dost možná a všichni tyhle jsou teďka v Premier League. No a teďka jsem rád, že i ty top trenéři, kteří jsou považovaní jako top, ať je to Mourinho nebo Conte, tak půjdou právě do té italské ligy a zase pozvednou i tu italskou ligu. Protože mě třeba italská liga docela baví. Italská liga je super a to je na ně fajn, že tam je reálně 5-6 klubů, které by mohli proti sebe bojovat. Samozřejmě Juventus je nejsilnější, úplně suverénně, ale ty zvyšné týmy pro mě, keď bude nějak ta liga mít takovou krivku postupně hore, jako možná je má momentálně. Aha. Tak by sme sa tam mohli dočkať aj pekných súbojov o titul. Keď si vezmeš teraz, v poslednom kole bojovali 4 týmy o 2 miesta v Lige majstrov. Mm-hmm. Čiže mohlo by to mať peknú zápletku tam, akurát tie kluby proste potrebujú dobehnúť ten Juventus. Minimálne ten Neapol aspoň. Ale zase vem si, Juventus má hodne starý tým. No, oni tam, akože trošku pôjdu dole určite niekedy. Určite. Tam bude hodne klíčový, ak Juventus nahradí svoje hráče. Ale mají tam fakt dost starý tým a ať je to Ronaldo nebo prakticky celá obrana, tak ten kádr fakt jako i víš, i ty hráči jako třeba Pjanic, to taky není žádný mladík, jo, prostě Kedira, tam všichni tyhle hráči, Cuadrado má taky okolo 30, jo, Mandžukić, ten má Sandro, taky prostě přes 28, 29. No, tam fakt jako jim chybí ta střední generace Juventusu. Takže to bude hodně zajímavý a důležitý, jak to dokážou nahradit. A jak dokážou zvládnout tenhle přechod. To si myslím, že v následujících 3 až 5 letech bude pro ně naprosto klíčový a klidně se může stát, že někdo předskočí. Určitě ano. Ale každopádně baví mě to, že ta italianská liga má akože potenciál přinést pěknou zápletku do budoucna. Aha. Souhlasím a zároveň i ta historie je prostě v tobě něco nechá. Já prostě radši se podívám na AC Milan, když se jim tolik nedaří, než na Frankfurt. Určitě.
Víš, je to, máš prostě v sobě taký to, že pamatuješ si tam toho Maldiniho, Nestu a tyhle ty největší hráče, prostě víš to, Ševčenko a tak, pamatuješ si je a něco to v tobě zanechá, takže mnohem radši, já jsem viděl několik zápasů AC v letošní sezóně a to prostě ACčko není momentálně nějak top klub, ale prostě podívám se na ně, protože tvoří zajímavý mladý tým, to je dost podstatný, ale zároveň tam je ta historie. Což mě osobně třeba baví a strašně roboty. V tom ACčku myslím. Určitě hrozně. To je extrém. To je jako o tom žádná, no. Souhlas. A další téma máme, že Hazard končí v Chelsea. Ty to budeš asi nějak rozebírat v tom pátkovém videu, tak chcem to nějak teďka ještě, aby jsme řekli něco nového. Já to tam ani nebudem rozoberat, lebo já to mám iba jakože novinky, to jsou. Tie novinky vychádzajú, vlastne vyšli a ja som tam len povedal, že akože, čo povedal po zápase a že uvidí, či vôbec odíde, lebo po internete šla často iba to, že je to asi s Bohom, že bla bla bla, si opustím Chelsea, hral som tu 7 rokov a tak. Aha. Ale on predtým povedal, že on už to nevie nejako ovplyvniť a záleží na klube, potom sa opravil, že záleží na oboch kluboch a že on je vo fáze, že už len čaká, čo sa stane. No jasný, ale že chce odísť. On chce odísť, ale nepovedal to, že odíde na 100%, lebo povedal, že záleží na kluboch. Čiže teoreticky tak a stále Chelsea mu to môže stopnúť. Přesně tak, môže sa klidne stát, že teďka je na Chelsea klíčový rozhodnutí. Nechat Hazarda ísť, anebo si ho nechat ešte jednu sezónu a pustiť to zadarmo. Alebo zakešovať 100 mega. Tak, a ja si myslím, že Chelsea bude tlačiť na to, aby tá částka byla přes 100 mega a Real to bude tlačiť na míň. Na Sky to písali za 120. Údajne, že chcú. Ale ako Sky, seriózny zdroj. A teďka je otázka, vyplatí sa Hazard za 120? S tým, že má rok do konce smlouvy? A aj svoj vek už? Už svoj vek? Není, jako, co se týče nejakého... Dobře dává goly, ale není to druhý Ronaldo? Neoplatí, ani druhý Neymar? Neoplatí sa ísť viac po Sanem? Druhá věc, mladší hráč. No, je to hodně zajímavý a potom druhá varianta Reálu, nemůžem si počkat ještě rok a vzít ho potom zadarmo. No. Jo, těch variant je tam hrozně moc a není ještě zatím úplně jasný, že Hazard v Chelsea skončí. A tak minimálně možná třeba podat, že vyjadril tužbu odjít. Tak chce odejít, on chce odejít. Pokud bude minimální šance, tak on udělá všechno pro to, aby odešel. To je jasný. Novou smlouvu nepodepíše, to je asi taky jasný. A teďka jenom otázka, jestli odejde hned v létě, anebo odehraje ještě jednu sezónu v Chelsea. Já si myslím, že ho pustí. No, já o tom nejsem 100% přesvědčený, ale taky se spíš klaním tomu, že jo. Na druhou stranu dávalo by mi smysl ze strany Chelsea, pokud by ho udrželi. Ale teď se bavíme o tom, že Hazard možná chce odejít, ale nesmí trucovat. Jo, nesmí to být tak, že bude znechucený z toho, že zůstal. Pokud to bude tím stylem, že řekne, hele, OK, ještě dám sezónu a pak teda končím, tak v mém případě bych si ho nechal. V momentě, kdy řekne, že za každou cenu chce odejít, že už prostě za klub nechce nikdy hrát, tak v tom momentě bych ho prodal za těch 100 mega. Lebo bude robit neplechu. Tak a hlavně víš, už z něho nedostaneš to nejlepší a ve finále i ten tým, víš, jako nikdy to není dobrý a zároveň i ten vztah s tím hráčem si nechceš pokazit. Je tam víc faktorů, každopádně pro mě asi klíčový postoj Hazarda, který my nikdy znát nebudeme. To je něco, co se lidi dozví behind the scenes a to, co nám řekne Hazard, vůbec není to podstatný. To podstatný je jeho reálný postoj mimo kamery, když se nikdo nedívá, víš, když za zavřenýma dveřma. A ten postoj musí v Chelsea vyhodnotit. Jak moc je aktuální, že musí odejít, protože pro Chelsea by to byla obrovská ztráta a extrémní problém do další sezóny, kdyby Hazard odešel a nezůstal. A nemůžeš nakupovat. No a kvůli tomu to říkám, že jo? No, to je ten primární důvod. To je teoreticky, no. Tak, teoreticky ho ještě nějak nahradíš, víš jak. No nevím, určitě, nějak, ale prostě určitě, nějak, jo. Kupili by někoho, víš, když predáš Hazarda za 120 mega, tak prostě kupíš aj dvoch za 60 prostě no, kvalitních hráčů. Mohli by zít třeba Insigneho z Neapole, zajímavý hráč, jo. A těch hráčů tam, těch variant je tam mnohem víc, jo. Teoreticky se nabízí Sané, prostě, nebo Bailey, tuším, že se jmenuje, z Leverkusenu. No.
Ale mohli by se po vyšších hráčoch, víš, prostě. No, jasný. Tak jako Insigne je za mě extrém top. To je okamžitá kvalita. Ale uvidíme, uvidíme. Já si myslím, že tahle sága bude ještě hodně zajímavá. A jsem zvědavý, jak se k tomu postaví všechny tři strany. Jak Real, kolik bude ochotný nabídnout, tak Hazard, jestli bude trucovat, a stejně tak Chelsea, jestli si ho bude chtít nechat. No, je to hodně zajímavý a myslím si, že tohle se asi nevyřeší úplně rychle a že se to klidně může táhnout až do konce přestupáku. Hazard se vyjadřil, že to bude few days. Doslova to bylo povedané. Few days. No. Čiže čekáme možno nějaký 2 týdny max. OK. Ne, ja osobně čekám, že to bude tak dlho do konca prestupaku, lebo Real bude... Já bych se tomu nedivil. Lebo Real ho bude chceť mať skoro podpísaného, vidíš. Neverím tomu. On už keď teraz povedal, že chce odísť a všetko okolo toho, myslím si, že to bude fakt do 2 týždňov tam. Keď. Ale bude se řešit cena tyhle věci, jako víš, že je to velký přestup. No uvidíme, uvidíme, já jsem sám zvědavej, no. Tak on písal, že už on, no, v tom rozhovore ještě povedal, že už povedal pred 2 týždňami, že sa rozhodol. Aha. Čiže podľa mňa tam už nejaké tie prvotné rokovania sú už za nimi. Určite sú za nimi. Čiže... Tak on môže. On od ledna vlastne nemôže. Ešte má smlouvu, takže nic. Ale myslím medzi Chelsea a Realom, že už sú prvotné rokovania za tým. Určite sú za tým. Lebo on keď už pred 2 týždňami povedal, že sa rozhodol, tak určite to informoval aj vedenie, aj všetko a už tam nejaké kontakty sú proste. Jo. Čiže... Ja čakám vážne, do polky júna je tam. No neviem, či je tam, ale proste do polky júna je to vybavené. Uvidíme. A zároveň nemôže sa do hry dostať nejaký iný klub ešte? To je taký otázka. Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že to je o jednom klube. Lebo on aj v tom rozhovore povedal. Ja si taky myslím, ale z mýho pohledu třeba do Barcelony by sa skvěle hodil. Oni nemají levý křídlo. Mm. Víš? Jakože... Oni stále nesehnali náhradu za Neymara. Za mňa je to stále proste Real alebo nikto. Asi jo. Lebo asi aj to vyjadrenie, že proste chcem odísť, ale bude to závisieť na klube. A potom sa opravil na oboch kluboch. Proste už len konkrétne o jednom klube sa baví, že... Jo. Tak on od začiatku říká, že chce hrať pod Zidanem a tak dále. Že Zidan je jeho vzor, takže on určite bude chtít do Realu. Real je jeho oblíbený klub. Plus je tam ten Zidane, který na to bude mít asi hodně velký vliv. Určitě, takže... určitě. Jako za mě to určitě Real prostě a nevěřím, že druhý klub, že aj keby se tam priměšal, že by ho dokázal nějak přitáhnout na svou stranu. Prostě Real neprebiješ. Možno Barca. Pokud se Real nerozhodne pro někoho jiného, ale víš, tuhle variantu bych ještě bral. Že Real si nakonec řekne, že prostě pojďme těch 120-130 mega hodit za Sané. No, tak samozřejmě může být varianta, že prostě Chelsea nebudu chceť poľaviť na té sume. Aha. Real povie, nie, Hazard je v prdeli, prostě ostane v Chelsea. No jasně. Taká varianta klidně může nastat, prostě, že... Jo, ale bavíme se o tom, že on zůstane do konce sezóny a pak odejde zdarma. No, ale víš, že prostě Real povie, já dám 80, Chelsea povie o 120, a to máš reálne 40 mega rozdiel a to je dosť veľa, to je tretina celej ceny. Jo, súhlasím. Čiže kľudne to môže aj tak nastať. Môže. A nepřekvapilo by mne to. No. Chelsea je v tej pozícii, kdy si ty peníze môže říct. Pretože ja si myslím, že Chelsea nebude vadiť, když Hazard zústane. No, vzhľadom na to, že nemôžu nakupovať, tak tie prachy podľa mňa aj oželu. Aha. Ja si taky myslím, pretože tá jedna sezóna by je mohla dostať do hodně velkých problémů bez Hazarda. Tak a bez mega, do mega velkých problémů jich to může dostat. Tam bude lítat Pedro, ty vole, víš to? Nic proti němu, ale jako sorry. A Willian robiť prešlapovačky. No. No. Je to funny trošku, ale... No, takže tak, ale u Chelsea ještě chvilku zůstaneme a Sarri řekl, že si zaslouží být trenérem Chelsea, což je reakce na to, že vlastně vyhrál Evropskou ligu. Já s jeho tvrzením souhlasím, a souhlasil bych s tím, i pokud by tu Evropskou ligu prohrál. Za mě momentálně Chelsea není v pozici, kdy může měnit trenéra. Řešili jsme to už minule. A myslím si, že Sarri by 100%. Jak jsem si myslel během sezóny, že další sezónu už nezačne, tak teďka jsem 100% přesvědčený, že by měl zůstat. Já rozhodně těž. Určitě. Tam není o čem. Mm-hmm. Já jsem ti to ještě před tím streamem rozprával, tu statistiku, ne?
Jo, jo, no, to sa to ešte říct. nenahrávalo, že vlastne Sarri vyhral v prvej sezóne ako manažer Chelsea najviac zápasov, no nie najviac, ako vyhral ich 39, ale Mourinho ich vyhral viac. Mourinho ich vyhral v sezóne 5-6, alebo 4-5, 41. Čiže Sarri vyhral len o dva zápasy menej ako Mourinho v tej sezóne. Samozrejme, Mourinho tam mal, myslím, aj titul asi v tej 4-5, no, nie? No, jo, jo, tak nahral míň zápasu, že jo. Ale... On tam mal titul, aj, myslím, aj tak, ale... Ale... Jako, tak sa to srovnávať nedá, ale minimálne tá statistika no, je zajímavá. 39 vyhral, vieš, tak to je dosť, no. Aj keď OK, v Európskej líge možno bolo 10 alebo 11, ale nejakú vypovednú hodnotu to snaď má, keď nikto nikdy jo, nevyhral určite. Ani toľko. Určite jo, určite jo. Takže... A vzadza ma to, aj keď majú ten band na tie prestupy, tak no, si vezmi, príde, teďka tam, príde tam nový manažer a čo ako? On tam bude mať aj tak tých istých hráčov, čo tam má Sarri. Sarri si aspoň môže ich doľaďovať ten svoj Sarribal, môže ich tam akože pilovať to viacej a nemalo by to zmysel meniť, absolútne. Ako príde Lampard a čo ako? Za to, že to je legenda, vieš, ako úplne no, bullshit. Jasný, to je blbosť, to je úplná blbosť. No. Čo tam urobí? Neprivykne si tam svojho hráča, nekúpi si ho tam, bude hrať s tým, čo má Sarri. Možno iný štýl trošku, ale že by to nejak pozdvihol viac ako Sarri, neverím tomu. No jasný, a zase by si musel zvykať na něco novýho, že jo, takže to je špatný. Hele, máme tady teďka hrozně moc otázek, ale už jedem skoro hodinu. A vzhledem a k tomu... Menej. Tak. A zároveň já za 5 hodin stávám. Takže budu ty otázky nějak vybírat, nějak budu přeskakovat a klidně, když budeš nějakou přeskočím, kterou budeš chtít odpovědět, tak se k tomu klidně vrát, jo? Jo, klidně. A začneme, do jakého týmu by se hodil Souček, top 5 lig? Konkrétně ti nepovím, kámo. Tak to je taky jakoby otázka za mě. Co se v Tiki Taka se řešilo, že by měl jít do Dortmundu, za mě to blbost. To jsme hovorili na manažerovi, to je blbost. Tak, tam ne, protože věřím, že se do podobného klubu může dostat, pokud by zažil jednu nebo dvě povedené sezóny teďka. Myslím, že by se dostal jako do, dejme tomu, šel by do Frankfurtu, například jsem plácnul, odehrál tam jednu top sezónu a potom věřím, že by mohl jít do Dortmundu, ale určitě ne rovnou. A za mě možná i ten klub, já bych ho rád asi viděl v Německu, a nebo i v té Anglii, a já reálně věřím, že on má na Anglii, ale nebyl by to žádný úplně top tým, ale klidně si myslím, že v týmu třeba jako je Watford, což je hodně, hodně vysoko ceněný tým v Anglii, tak mám takový pocit, že by se klidně mohl prosadit jako náhrada za Dukureho, o kterého počítám, že půjde pryč. To mě teďka jenom napadlo. A on je, já vím, že já Českou ligu úplně mimo, Souček je podobný typ jako Dukure? Čili Souček je taky úplně defenzivní prostě čistič, alebo? Hele, jakoby on je defenzivní, ale dal to 17 gólů, víš jak. A tak on dal veľa gólů aj do štandardek, ne? No jasný, dal spoustu gólů ze standardek, ale i ze hry. A jako takhle, prostě určitě nedá v Premier League 20 gólů, jo. To jako ne. Ale je to taky Matič typ? Ne, běhavější. Ale podobnej, ale běhavější. Dalo by se říct, jakoby. Za mě on ve Slávii hraje defenzivního, já ho spíš vidím jako box to box. Ale má problém jako pohybově, on je prostě málo hbitej, málo mrštnej, ale má skvělou fyzičku. No, ale on je dost vysoký, ne? No jasný, je velký, takže právě mě hodně připomíná toho Dukureho. Prostě ten je taky pomalej, mrštnej, se skvělou fyzičkou, je výborný směrem dozadu, dokáže přidat i nastavu směrem dopředu, s tím, že Souček mi přijde jako lepší na míči, ale míň fyzicky vybavený. Jo, takže já osobně třeba v tom Watfordu si ho dokážu reálně představit na téhle pozici. Tak jsme nepověděl jako... anglické, aby jsme ho mali na očích poriadně. Ty vole, já bych byl nadšený, kdyby šel do Anglie. Fakt, no, jako, to já bych bylo byl nadšený. Takže snad někam tam a ten Watford mě jako asi teďka napadl jako první, no. Alebo ostane v Slavii, zahra se Ligu majstro a prestupí potom. Taky varianta a prostě půjde někam v zimě. Ale já osobně jsem za to, že pokud dostane... Takhle, asi můj pohled je na to takový, že pokud dostane nabídku z Premier League, tak by měl jít.
pokud dostane nabídku z jiný ligy, tak bych byl asi radši, kdyby zůstal ve Slávii, zahrál si s nima Ligu mistrů. Tak záleží od toho, od jakého klubu dostane, víš, ponuku. No jasně, samozřejmě. Víš, když dostaneš ponuku z talianské ligy do nějakého Interu trepněm, tak jdeš, víš. Je tak okay, Inter ale, Ligu majstrů. Okay. Ale Inter je unreal, víš co. No a to jsem jen jakože plácol, víš. Nikdy nevíš to. Jo. No jasný, no. Ako tak z anglické ligy můžeme prvou šestku vylúčiť jednoznačně, ale nějaký klub vo francouzské lige. No ta francouzská liga to nie je moc atraktívne. Práve, jak moc je tohle atraktívne. No a... Taký Lyon, keď ti dá ponuku, no ale zhraješ Ligu majstrov. Ty vole, kámo, zase OK, ale Lyon to je úplne akože strop, že jo. To tam ještě, vole... Lille tam je vpredu. No, víš, jakoby Lille už to mi přijde mnohem reálnější, ale Lyon je strop, ty vole, kámo, jako Lyon, ty vole. Nemyslím si, že to by museli, víš, prodat Dombeleho. Tak to predajú. No a teoreticky OK potom, ale zase je otázka, půjde Lyon po hráči z české ligy? No, veď právě, víš. Víš, tohle je... Ale jen hledám taký klub prostě z těch top 4 až 6, že jako... Aha. A tak té německé ligy ta top 4 není až taká nějaká, víš. Není, tak tam podle mě, kromě Dortmundu a Bayernu, tak teoreticky kdokoliv ho může vzít v Německu. No, určitě. Nevím, jak tam ty týmy mají poskládaný zálohu, vždycky to je o tom, jak to mají poskládaný v záloze, jestli bys tam hodil typologicky, herním stylem a tak dále, blablabla, těch věcí je spoustu. Na německou ligu by to bylo určitě na tu, podle mě, na to 4 až 6 místo, 7, taky si myslím, určitě no. By to bylo. No, uvidíme, já se na ní těším, ať už půjde kamkoliv nebo zůstane, tak já osobně jako jsem z jeho výkonu nadšenej a já jsem Slávii viděl letos třeba 8krát, možná 6krát, ale jakoby reálně říkám, že v 90% zápasů, který jsem viděl, tak byl Souček hráč zápasu. Že ještě předtím, než kámo, já jsem na něj třeba tuším, že ve vlogu, když jsem dělal vlog ze zápasu s Henkem, tak jsem viděl Součka poprvý a úplně jsem z něho byl hotový. A to jsem vůbec nevěděl, že jako ho média nějak hypujou a tak, protože já to nečtu, víš co. A až pak jsem zjistil, že Souček jakoby je nějak hypovaný médiema a tak dále, blablabla, i fanouškama. Ale mě fakt už ten první zápas, co jsem ho viděl, říkám, ty vole, co tenhle týpek dělá v české lize. Víš něco, jak ty jsi viděl, ty jsi jmenuje, ty vole, Gadeu. Mm-hmm, tak to víš, jak jsi ho viděl? A proti té Chelsea hrál jak král. Tak já něco podobného jsem měl právě se Součkem, že úplně jsem si říkal, ty vole, tak to je úlet, no. Takže tak. Vyberaj další otázku. dával by přestup Robéna do Leicesteru smysl? Za mě ne. Absolutně, když jsem toto viděl, že to se reálně o tom rozprává, tak jsem byl trochu z toho mimo. No jasně, kolik tam mají bez na křílech? Mají tam Demaryho Greje, Barnes tam je. A což je asi tak nějak všechno, co se týče základu. Potom je tam Albrighton na lavičku, Gezal je tam. Gezal? Toho jsem chtěl povedať. Ještě někdo tam je? Gezal. Tak ty jakože... Myslím, že tyhle čtyři. Tak úplně tě z fleku napadnu, ten Ashley Barnes. No jasný, Barnes je talent mladý, že jo, Demary Gray to stejný. A ten Gezal takže... chodil z lavičky, no. Jo, ten Gezal se mi moc nelíbí, ale no, to je takový, si myslím, že brzo skončí tam, ale to je jedno. Prostě to nic nemění na tom, že přestup Robben, aby tam nedával smysl. Vůbec. Ale asi tam už nikoho nemají, když tak rozmýšlím. No, tak mají 4 křídla, co by si chtěl, víš co, nehrajou Evropu. Jakože, kolik bych tam měli mít. Asi už nikdo. Tam jde o to, že Demary Gray plus Barnes hrajou základ, s tím, že ještě nesmíme zapomínat na to, že když Leicester hraje proti velkým týmům, tak hraje z křídla Madison. Jo, dost podstatný info. Takže... Ale prostě Robin má kolko rokov, pro boha. Je často no, zraněný. Je. Tak, prostě, tak. Čo by v tej anglické lige už robil? Pre něho už aj ta holandská liga, či německá liga byla teraz prostě len to, že hral v Bayerně prostě. Sa je trošku možno zviezol, dajme tomu. Dobre, ale prostě víc, on už má maximálně na tu holandskou ligu, nějak, aby tam aj něco urobil, myslím, reálně. No jasný, no. Lebo on tej holandské ligy, verím tomu, že dokáže dať 15 gólov bez problémov, keď bude hrať. Ale ja, ako v Leicestri, koľko by odohral a ako by hral prostě. Anglická liga to je prostě už... Anglickú ligu zvládne 35-ky Ronaldo a Ibrahimovič. A prostě nie je Robben. Jo. Určitě, jo. A hráč, který hraje šestky. Nejak Lukas, který ho podepisuje, ty vole, do Liverpoolu. No.
Hráč, ktorý hraje ešte z krídla proste. No jasný, nie som fanúšik tohto prestupu. No. Keby bol nejaký útočník, zabijak, ako bol Ibi a tak, OK, beriem, ale krídelník, Robben, zranený stále. Ne, nedáva mi to zmysel. No. Aj keď Leicester by si možno nejakú reputáciu zrobil aspoň. Máme Robbena, asi, wow. Jako by. Z marketingového hlediska OK, ale inak ne. Mm. A Gattuso sám odstoupil z AC, kdo by ho měl nahradit? V první řadě bych chtěl říct, že mega respekt Gattusovi, protože on odstoupil naprosto sám od sebe a řekl, že prostě nesplnil ty podmínky, který chtěl klub a který chtěl on sám. A zároveň, co se říká v médiích, takže nelíbila se mu přestupová politika, kterou chce jít AC Milan do dalších let nebo do budoucna. Zkrátka se mu to nelíbilo, nechce, že oni chtějí tím stylem, že nakupují mladý hráče a tak dále. A to úplně není asi styl, který Gattuso chce. Každopádně je poslední info, že Gennaro se i vzdal jakýchkoliv financí, který by měl dostat za to, že v ACčku skončil dřív, protože smlouvu měl ještě, nevím jestli na 2 roky, to si nejsem jistý, ale prostě ještě měl smlouvu a měl nárok na několika milionový odstupný, který řekl, že nechce, protože prostě si ho jako podle jeho slov nezaslouží a zřekl se úplně všeho, že nechce ani korunu. Co si myslíš ty o tom, kdo by ho měl nahradit? Tak já to jméno ťažko povedať. Já jsem už dávno, pamätáš, typoval jsem Mourinha, len to jsem nečakal, že Allegri skončí. To jsem vůbec akože nečakal. Takže jsou bez Ligy mistrů? Toto já popravde trošku aj dúfam, že to nebude opäť nejaký taký ten AC štýl. Ševčenko. Že proste príde Ševčenko, fan Bommel, neviem, Dida, hoci kto vieš. Dúfam, že to nebude takýto štýl. Ja som ani ten fanúšik toho Gattusa nebol. Ako absolútne. Čiže dúfam, že príde nejaký manažer. Ale byl tam, je potreba říct, že Gattuso bol učený lepší ze všech bývalých hráčů. No. Jo, byl. Bol. Je to pravda. Mne třeba hra ACčka dávala smysl. Bylo tam spoustu věcí, které neseděly, ale tak byl ale tam vidět nějaký progres. Čo ja viem, či mi dávala smysl. Ako Hakana na krídle. Ty vole. OK, tak ale koho tam iného máš dát? Víš, ako on tam neměl ty možnosti prostě. Neviem, no tak možno si ich mohlo trochu aj zaobstarať tie možnosti. Jo, ako jasný. Ako OK, dalo sa nejakým spôsobom. Neviem, no. Nebol som proste fanúšik nejak toho Gattusa a dúfam vážne, že príde proste manažer, ktorý už bude trochu možno aj mimo toho ACčka, že nebudú z toho robiť nejakú som tam, lebo som legenda. No jasný, že proste príde, ja neviem, Nesta teraz, ďalší na rade, alebo Ambrosini proste príde, Kaka, neviem, kto môže ešte prísť. Ešte majú dosť tých legend, dúfam, že nepôjdu takýmto štýlom, že to proste nejak zmenia a príde nejaký dobrý manažer. No úplnú topku tam asi nedostanú, ale nejaký dobrý, možno aj mladý manažer, ktorý by tam pracoval. Konkrétne meno ma nenapadá, popravde ani, ktoré by tam mohlo ísť, keď tak rozmýšľam. Yes. Hele. Conte out. Tam je jakoby otázka, jestli tam dokážou, třeba z jejich pohledu, by bylo fajn, kdyby tam dokázali sehnat někoho, kdo dokáže pracovat s mladýma hráčema, protože oni tam mají spoustu mladých hráčů a pokud je i pravda, že chtějí podepisovat další mladý, tak by bylo fajn, třeba teoreticky Jardim se teďka vrátil zpátky do Monaka, ale on mě třeba napadl. Já jsem myslel, že pověš, že Wengera. Ale počkej, jakoby úplně vážně, proč ne? No, mě těž Wenger napadl popravdě, na 2 roky, na 3, úplně. Jo, jakoby proč ne? On prostě s těma mladýma pracuje skvěle, takže já si myslím, jasně Wengera jsme kritizovali, ale kvůli tomu, že on nebyl schopný vyhrávat trofeje v posledních 10 letech. A od otečka se to od něho ani očekává. Tak, tam není absolutně žádná šance, že by vyhráli titul, nebo víš trofeje, takže Liga mistrů, to je jich prostě. Tak, přesně, tam je cíl Liga mistrů a to je Wenger styl. Prostě 4. místo v pohodě v Chile. Tak, přesně tak, no. Takže, to bude zajímavý. Wenger v ACčku. Ty vole, jo, hej kámo, vem si, Wenger AC, Mourinho Juventus a Conte Inter. No, ty vole,
To by bylo krásné. To by bylo top. A mnohem větší motivaci bych měl sledovat italskou ligu. Už teď jakoby je to z mýho pohledu, nebo z mojí strany druhá nejsledovanější liga. A keď si vezmeš, zabudl si ještě na Ancelottiho. A jo, vlastně on je v tom, v Neapoli. No, vidíš to, ty vole. Tak to je celkom masakr, by bylo, no. To jo, no. To by bylo hodně atraktivní. To by fakt jako mega zvedlo. A zároveň i ty souboje, víš co, Mourinho, Wenger a keci jejich a tak. To bylo by to sranda. A se byste byli na čiare, prostě blázni. Jo, jo, jo. Ale bavilo by mě to. Víš, to jsou taky ty nostalgické věci, takže mega by mě to bavilo, no, ty vole. Takže... No a ještě předtím, jak my se začali bavit o Wengerovi, si povedala, hele... No. Ako keby si chcel končiť. Tak neviem. Ne, neměl jsem to v plánu. No, ja som myslel, tak si povedal hele, a som čakal, že ja už musím končiť. Hele, tak to som hele, končiť nechtěl. Dobre, pičo. Ne, teď Wenger mě namotivoval teďka, ale už budem za chvilku končiť. No. Ale ne, ještě tady jsou nějaký jako hodinu, otázky, jedna máme, tak jsme to natiahli. No, však ty vole, klidně ještě další hodinu bychom mohli kecat. Já bych klidně kecal, ale už je 12 a já fakt ty vole, jede mi to nějak 6.40 ráno a než ty vole tam dojedu, musím se ještě připravit věci, nemám nic, ty vole. U mě v pokoji to momentálně vypadá ty vole, jak na nějaký skládce, protože mám tady úplně rozházený všude věci a musím se ještě zbalit na 4 dny, ty vole, takže půjdu spát nejdřív za hodinu. A no, takže tak, ale... Na co se ještě můžeme podívat? Na co se o Ezilovi už jsme se bavili. Právě no. Taky něco jako zajímavého. Co třeba si myslíš ty o tom Boašovi? On jde teďka do Marseille. Už je tam vlastně podepsaný jako nový trenér. Absolutně jsem ještě vůbec nevěděl, že žije. Aha. Absolutně. On jezdil na Dakaru. Ne jako vážně. Počkej. Ne, jako úplně vážně, jezdil na Dakaru, dva roky. Piču. Tak si to najdi na Google, ty vole. Tak si, no, jestli to najdi, jezdil na Dakaru. A na motorke či na autě? To nevím, ale vím, že něco na Dakaru. Fakt nevím. Jenom vím, že říkal asi rok zpátky, dva roky zpátky, že si chce dát pauzu od fotbalu, že jde jezdit do Dakaru, nebo Dakar. A teďka se jako vrátil zpátky, no. No super. Tak si to můžeš najít, já zatím budu pokračovat dál. Já ti verím. S tím, jo, ok. No, jasne. No a co třeba, protože on udělal si kariéru v Portu, vlastně v Portu měl úplně nějakou rekordní sezonu, snad tam překonal i nějaký rekordy Mourinha. Potom za 9 měsíců vyhodil v Chelsea. V hodně těžkých podmínkách je potřeba ale říct. A potom dost vyhodil v Tottenhamu. V Tottenhamu a znova ale v hodně těžkých podmínkách. Bylo to, když tam, prodali Bale'a no, a nakoupili mu tam prostě partu průměráků. No ale kdo jich nakoupil? Otázka, jestli to nakupoval on. Alebo Levy, to je otázka. No právě. Ale prostě no, ty hráči, a nemusel to být Levy, mohl tam být někdo, někdo z vedení toho klubu, víš co, v Chelsea to taky nekupuje Abramovič, víš jak to myslím. No jasné, ale ty hráči někdo vyberal a prostě, když mu prodali Bale'a a on reálně za to nakoupil tých hráčů, kterých nakoupil, když si vezmeš, tam přišel. Za Bela prišiel Lamela. Ktorý tam je doteď? Ktorý tam je doteď, ona tam je asi jediný, ktorý tam je doteď. Potom aha, tam prišiel stoper, pamätáš si toho Rumuna? Kirikeš? Dobre sa to čítam. V Neapoli hral ešte nedávno, alebo ešte hraje možno. Vlad Kirikeš. Nejak tak sa to... Kámo, ty vole, teďka jenom mi prišla správa na Instagram, ne? A tady týpek sdílel tu tvoji storku. A já jsem to neviděl do teďka. A tady, stream z manažera 18.15. Práža krmel labutě a nestíhá. Tak, no. Ty magor, ty vole. No a potom, koho tam ještě koupil? Já už si nepamětám na ty jména, ale prostě on tam koupil asi 7 hráčů, kteří se absolutně nepresadili. Aha. Idem to normálně až vygoogliť. To byla sezóna po 12-13, ne? Bale odcházel. Yes, tak nějak, no. Tak idem na tie mená, ale viem, že iba tam Lamela tam bude jediný proste. Mm-hmm. Aj to, že by ten Lamela mal niečo extra v tomto dáme, ako určite nie. Tak pozrieme, koho nakúpil, no.
Môžeš zatiaľ spievať. N'Golo Kante. Kante, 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 Kante. Znači, normálne som myslel nejaké rapy alebo niečo. N'Golo Kante. Dobre. Kante, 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 rapovej Kante, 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 Kante. No tak Bale odišiel za 101 mega, no a teraz tie mená aj. No a tak máme tu ešte jedného borca, ktorý im vyšiel, ale inak je to riadny hukot. No tak ideme. Lamela 30, Soldado 30, Paulinho 20, Capoue 11, Kirikeš 10, Nacer Chadli a teraz ešte borec, ktorým vyšiel akože že mega, Christian Eriksen 13,5. Oh, Eriksen, no kamo, si viem, že bol z nich nejlevnejší, ty vole. No, on bol proste... Ty král. On stal menej ako Paulinho. No, a dvakrát, nebo Chadli. A dvakrát menej ako Soldado a dvakrát menej ako Lamela. No, ty vole, to je fany, no. No, tak hele, vyberem tam jednu, vyber si jednu poslední otázku, ja pak odpoviem ešte na tú, ktorá je určená mne. Jo, tak si vyberem jednu ešte ty. Nieco tam dej. Ezila sme už než mali. Než vybereš nejakú Okantem, než vybereš. To je niečo o United. Čo hovorí na tom, že Qualiarella sa stal najlepším strelcom z série A. No, tak je to Macher. Však ešte prekonal aj Ronalda proste. Yes. Tak čo tu budeme? A tu je dobrá. Je to... Urobili United chybu predajom Blinda do Ajaxu? Absolutne nie. Blind bol proste tragický, pomalý. Nemal silu, proste absolútne nemal na United. Správne rozhodnutie, aj keď to bol spoľahlivý hráč, ktorý mohli ste ho dať hoci kde. Vždy tam odohral nejaký ten svoj štandard, ale proste bol brutálne pomalý. Proste nemal fyzickú silu na to, aby hral ani stopera. Určite. Proste ako... Fajexu sa mu teďka daří skvěle. Ale to neznamená, ale... že nemal odísť United proste. Přesne tak. Proste v United. Určite. Ako určite, keď si to porovnám s nejakými inými hráčmi, ktorí tam ešte stále sú, tak si povieš, ty vole, mohol tu hrať radšej Blind, ale... ale... Jako, hele, takhle, kdybych si měl vybrat mezi Jonesem, Smallingem, Blindem a Rochem, tak beru Blinda. Takhle, aby jsme v tom měli jasno. Asi tak. Ale, asi tak. Ale jinak, jakože, pokud se budeme bavit o nějakých normálních hráčích, tak určitě ne. Tak určitě ne. Jako, to, že za jak som hrál, jako hrál a že bol toho súčasťou, neznamená prostě nič prakticky. Souhlas. A teda si odpovedám na tvoju otázku. Tak, Prážo, chystáš si udělat nějakou podobnou knihu jako o Mourinhovi? Myslím si, že Pep nebo Klopp by byly zajímavý. Hele, byly by zajímavý, ale vzhledem k tomu, že tu knížku jsem psal více jak rok, tak jako je absolutně nereálný, že bych napsal o nějakým jiným trenérovi. Ani to nemám v plánu. Myslím si, že teďka asi chci dělat jiné věci. Dopíšu tu kapitolu o Mourinhovi. Dopíšu tam kapitolu a United a tenhle rok ještě to vyjde. Nechci slibovat kdy, protože já vždycky slíbím termín, ale pak povedz, že začátkem sezóny. Od nové sezóny. No jasný. Od nové sezóny. To je úplně nereálný. Hele ne, určitě to bude letos. Můj jako osobní termín je, že já bych to chtěl mít rád hotový do konce října. To je můj termín, kdybych to chtěl mít, jako, nebo takhle. Já bych to chtěl mít hotový do konce září s tím, že během října se to bude tisknout a tak dále, blablabla, protože teďka už ta knížka vyprodaná. Takže to je taková jako moje ideální cesta, nebo ne cesta, ale termín, kdybych to chtěl mít hotový a uvidíme, jestli to dopadne, prostě ty vole, fakt to není prdel, ty vole, i dopsat, ještě to bude zas několik stránek, jo. A bude se to celý předávat do grafiky, je to fakt jako extrémně moc práce, takže uvidíme, já bych to rád ještě dodělal, protože chci, aby ta knížka vypadala líp graficky hlavně, než vypadá teď. Obsahově je to fajn, ale prostě graficky chci, aby to vypadalo líp, takže jo, je to v nějakém procesu a bude, ale o dalších trenérech jako nemám v plánu dělat ty knížky. Další knížka jako někdy nějaká bude, vůbec nebudu slibovat kdy, ale když bude, tak bude obecná. Že to téma bude nějak směřovaný, aby to nebylo cílený na jednoho trenéra, protože to publikum, který tu knížku chce, je pak hrozně omezený.
Jo, tak si tu knížku prostě koupili hlavně lidi, kteří mají rádi Mourinha, ale vůbec to nic jiný na lidi, kteří mají rádi Mourinha. Jo, tam se prostě dozvíš věci o fotbale, ale v momentě, kdy je tam o jednom trenérovi, tak prostě lidi si myslí, že je to jenom o tom trenérovi a tak je to ve finále vůbec není. Takže když bude další knížka, což bude třeba do 5 let někdy. O 3 sezóny. Třeba, od ale jo, třeba, jo, víš, 23-24, začátkom. No, to můžu říct, že to jo, to už bude druhá. No, jo, 23. Ale vybral bych si, víš, nějaký jaký obecný téma. 23-24, je to tam. Tak, 8. 8. augusta, zapiš si to. Jo, napíšem půlku knížky česky a druhou půlku slovensky. Ty vole, a co ty, nechceš napsat nějakou knížku? Nějakou všeobecnou? Já nevím, jako prostě nějakou knížku. Tak ta otázka byla na mě, ale můžeš si ji použít i na sebe. Ne, děkujem. Ne, je to prostě strašně velká roboty. A je to asi zbytočné. A keď popravdě mám urobené, jakože... Ty vole, nějaká historická kámo by byla dobrá, ale ty začal vole, jsem, tebe začal by to bylo prostě dobré. Minule jsem se nudil. A to ako reálne chcem dopísať, neviem dokedy, raz to dopíšem, možno o rok, možno do konca leta, ja neviem. Ale proste mám tu urobené akože kapitoly na celú históriu Manchester United. Komplet. Aha. Hej, ale ja si myslím, že třeba z tvojí strany by byla mega zajímavá knižka o historii, která by nejak přiblížila fotbal v dekádách postupne, jak to postupovalo. A ty vole, seš úplne historik, si ty vole přečet o tom úplně nesmyslně moc článku. A si myslím, že tohle jako by bylo zajímavý, že prostě neříkám, že to má být hotový letos, ale prostě tak třeba za dvou by let. To bylo, ale keďže mám aj dobrý zdroj informací, no, tak ale prostě vieš, dosah lidí, kteří baví fotbal, no, prostě historie fotbalu je strašně malý. Jo, jako já bych si to třeba rád přečet, ale je mi jasný, že to jako nebude mít nějaký velký. No jako určitě, jako, že urobíš to skoro s takým, že ano, něco jsem urobil někdy, že pozri na to, jo. Ale nemôžeš od toho očakávať absolútne nič. Ne, ale i pro mě i ten pocit, co jsem dělal Mourinho, tak jsem to nedělal s tím, že ty vole a teďka... Nebo takhle, já jsem jakoby chtěl určitě a pořád chci, aby to mělo hodně lidí, ale ten největší pocit byl prostě pro mě osobně, že si můžu říct, že jsem napsal knížku, ty vole, že... No právě, jako víš, že, jako, tak, že to... jako, že také, že wow, že něco jsem zrobil a tak. Jo. Nádeš tu něco po mně možno aj někdy, ale jo, jako nemůžeš od toho očekávat prostě... Nič, a zvlášť keď to robíš, ty si to robil ty kokso pred koľkými, pred 3 rokmi, ty kokso, však ťa nikto nepoznal, ty vole. No jasný, no. Práve, no. Čo to bolo kúpe crazy. Čo toho môže očakávať, no nič proste. Jo, jasný, teďka už je to taky v iný fázi, takže čekám, že a i podľa toho, ale i ta knižka musí vypadat, víš, a v momente, kdybych teďka vydal tu knižku, ktorý som vydával pred 3 rokama, tak na to lidi, jakoby, nebude se jim to líbit. Nebo obsahově prostě ta knížka, tam si stojím za tím a to mi i lidi psali, prostě mám tyhle desítky zpráv od lidí, že to je jakoby top prostě obsahově, že jim to pomohlo pochopit Mourinho, pochopit taktiku, pochopit jiný trenéry a tak dále, ale byly tam prostě gramatické chyby, graficky to jako fakt není hezký, já to jako říkám na rovinu, prostě není, ale bylo to takový, víš co, já jsem, neměl jsem ty vole skoro žádné peníze, všechny peníze, které jsem měl, tak jsem dal do té knížky a absolutně jsem nevěděl, co s tím mám dělat. Jakože víš, jako kdy jsem se a kde jsem se měl naučit, jak udělat knížku. Víš, jako nikdo ti neporadí, jo, a tak, takže jsem všechno dělal sám a pomáhali jste mi kluci, jakoby, se statistikama. Víš jak? Pamatuješ si, ne, jak ještě, a nejenom ty, ale i ostatní kluci, co ještě tehdy dělali na Facebooku. Mm. Víš, že mi pomáhali vyhledávat jako statistiky, ale taky ty nejdůležitější věci, že jak to máš vydat, jak to máš vytisknout, svázat a tyhle píčoviny, ty vole, kam si zajít na úřady, aby to bylo legálně v pohodě, blablabla, tak těch věcí jako extrémně moc a to je prostě jako náročný, ale teďka už vím, že když tu další vydám, tak na ní budu chtít dělat s Krištofem, já už jsem se s ním o tom bavil asi rok zpátky a víš, že on bude dělat do té knížky celou grafiku. Víš, že prostě každá stránka zvlášť, že bude nějak udělaná graficky a... Ale někdy, a už to mám, ja, někdy je pro mě úplně fajn aj takéto staré věci vytáhnout, aj keď se taky zdají trápné a úplně shit, ale aspoň vidíš, že jak se to posunulo, víš. Ne, jako 100%, já jsem na to extrémně pyšnej, že jsem to udělal, ale teď už bych to nevydal.
Víš, jak to myslím. No jasné, ale vravím, že je to fajn, tak proste pozrieť sa späť a pozrieť si moje prvé video, ty kokso, od Elfovi, odpadneš. Jo. No jasný, no. To je ten progres, to je práve na tomto hezký. Mně se tohle líbilo, jak to říkal Rytmus o PAT, že prostě se mu líbí, že on začal s těma stokovýma klipama. Víš, na mobil prostě. Stopneš si před vchod a rapuješ. Víš, a něco takového, že mně se prostě tohle líbí, že jdeš někde začínáš nějakých úplně hovnech, ty vole. Kamu, ty dobrý, ty si řekneš tvoje první video, ale tvoje první video s porovnání s mým prvním videem, to bylo teprve hovno, ty vole. Já jsem stál, ty vole, na poli s mobilem, ty vole. Tvoje prvé video? Já si nepamětám. No, kámo, no protože ty vole, to bylo ještě na Zelandu, že jo? Nebo nebylo to na poli, bylo to prostě uprostřed parku. Jsem si vzal mobil a stál jsem uprostřed parku, ty vole, a začal jsem tam něco mluvit. To nebylo o tom Oscarovi? Jo. To bylo tvoje prvé video? Nevím, jestli to byl Oscar, ale vím, že jsem dělal o Oscarovi, Chamesovi a ještě jedno. Tři videa jsem dělal na tom, no tam někde. A to bylo jako úlet, že jo? No, hele, bylo to moje první video, já jsem předtím už streamoval. Já to, co jsem začal první, tak jsem si jenom vzal prostě mobil, položil jsem si ho a začal jsem streamovat třeba na téma Tottenham. A lidi se mě ptali na Tottenham, víš co, otázky a tak. Hi. Ale jako první video reálně, ty vole, to je hrozný, ty vole, to je fakt hrozný. Tam úplně říkám hovna. Nebo jako ono, ty věci, co tam říkám, tak pořád třeba o tom Chamesovi, to se prostě naplnilo přesně, co jsem řekl. Ale styl, jakým jsem to podal, to je úplně šílený. Takže jako sranda, no. Ale asi tak má být. Víš, že prostě postupně se nějak posouváš. Amen. Chtěli jsme to točit pol hodiny. Hodinu 17. Aha. S useknutým a ještě úvodom nějakých 3 minutky dole, 2. Jo. Tak máme nějakou hodinu 15. No jasné. A ještě bych stále kecal, je to jenom o tom, že musím jít spát. A tak. Takže... Víte co? Nevíme, pověd nám to, prosím. Mějte se přesně tak, jak Jupi. Chcete. Ahoj. Mám se já pozdravit? Můžeš. Dobré, ahoj.